Prvenko! Jeď, před ringu! Tlač ho! Tlač ho, Rade! Běž po něm! Pracuj tím tělem! Rade, tlač ho! Přes tu ruku, ten hák! Hák! Zadní hák! Běž blíž! Tlač ho, běž! Běž za ním! Trupem pracuj! Padá mu ruka, vidíš to, sekej ho tím hákem! Hák, kdeš... No! Běž po něj, zabal se, běž! Tlač ho! Běž! Máš, sekej! Běž! Běž! Rade! Zadní hák! Tlač ho! Uhybej! Háky! Zadní hák! Běž, Pio! Běž! Vršek, běž! Hlavu zvedni! Jde! Nedivoč! Počkej si! Zadní! Běž, zmatku jeho! Nebí se si! Tlač ho! Tím tělem běž blíž! Teď! Teď! No vím, no. Nemáchej tam! Připrav si ten útok! Běž!